Tak já bych vás tady ráda přivítala na dnešní přednášce o současném feminismu, sexismus a systém. Ta přednáška je součástí školy Alternativ, je to první přednáška letošního zimního semestru, který pořádá Ekumenická akademie za podpory nadace Rozy Luxemburkové. V rámci této akce potom také proběhne křest publikace Rebelčin průvodce osvobozením žen Judith Orr. Ráda bych vás teda ještě poprosila, abyste se tady podepisovali, je to důkaz, že ta akce skutečně proběhla, tak si potom tady pošlete tu prezenční listinu. Vlastně na dnešní akci vystoupí tady tři přítomné panelistky. Nejdříve Judita Císařová, která se označuje za hudebního nadšence. Je to členka volné promoterské kruh. externistka hudební redakce Rádia Wave. Basačka a pankáč. poté vystoupí Jiří Ferina, studentka bohemistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, básnířka, performerka, esejistka, recenzistka a aktivistka především. A nakonec vystoupí Hanka Kuncová, která se hrdě označuje za feministku, krasobruslavská, organizátorka projektu Najdi ženu a skvělá holka, která bojuje i za vás. Tak, já bych tady předala slovo Juditě na začátek. Jo. Dobře, tak čemu bych se chtěla nějak jako v tuhle chvíli věnovat, tak to bude takový nějaký jakoby průlet, to bude taky asi trošku zmatený, už tak jako zmatený den dneska hodně. A nějak bych se jakoby ráda odpíchla nějak spíš hlavně od svojí jakoby osobní zkušenosti, jakožto prostě holky, která se pohybuje v nějakém prostředí, který se dá jako v tom hudebním prostředí, který se dá jako nahlížet, že je jako spíš jako mužský, protože jsem jakoby hrála v punkové kapele, teďka jakoby už mám jakoby jiný kapely, které tam nejsou punkové, ale jakoby punková kapela byla stěžejní. Zároveň prostě jsem pořádala nějaký koncerty, které byly taky nějakým způsobem zaměřený hlavně na extrémní hudbu a setkala jsem se jako se dost často jakoby s nějakýma dejme tomu otazníkama v očích, že tam jako, no, jakožto holka participuji jinak, než že uvařím a kapela u mě přespí. Například, že napíšu pozvánku na tu akci nebo o těch kapelách píšu a čímž pádem se, to je strašně smutné, já se omlouvám. A zejména teda potom o nějaký své zkušenosti, jakožto dejme tomu hudební publicistky v úvozovkách. Jo, díky. Že já jsem se účastnila někdy asi před čtvrt rokem debaty na festivalu Elekce, která se jakoby nějak zaměřovala na ženy v českém hudebním světě a nějakým způsobem jako velmi decentně jsme se tam otřeli o jakoby sexismus a objektifikaci žen jakoby v těch, dejme tomu, hudebních recenzích nebo v tom, jak se jakoby píše o ženských autorkách nebo jakoby producentkách, interpretkách. Protože mně přijde jakoby taková zajímavá věc, že vlastně někdy v roce 2014, teď jsem jistá, jestli to byl server Pitchfork nebo něco jiného, to asi není úplně podstatný, tak označil ten rok, že, jakoby, že to je rok žen v popu, ale zároveň, když se podívám jakoby na zejména teda česká jakoby výrazná média, když referují o ženských autorkách a hudebnicích, tak málo kdy se tam neobjeví aspoň jako malinký náznak jako nějakých takovejhle jako věcí, že prostě vždycky je tam jakoby krásná, úžasná, prostě vždycky nádherná zpěvačka, blablabla. Vždycky se to jakoby o tom píše takhle. My třeba na Waveu jakoby se snažíme, aby to tak jako nebylo a snažíme se opravdu jakoby to z těch recenzí to tam vůbec jakoby nedávat, protože vůbec nereferovat jako o kapelách, jako o dívčích kapelách, ale spíš jako zejména jako o kapelách normálních, protože když třeba se podívám na tu svoji jakoby vlastní zkušenost z té punkové kapely, tak my jsme měli kapelu jakoby s mojí kamarádkou, měli jsme ještě bubeníka a brali jsme se jako prostě normální punková kapela a když jsme vydali první nahrávku, tak první recenze, která na to vyšla, tak to byla jakoby dvojrecenze a ta recenze se jmenovala Krásky mezi mikrofony, protože samozřejmě ta druhá kapela, která tam byla recenzovaná, tak tam jako byla zpěvačka, takže prostě ten dotyčný
hudební publicista našla takovou jako velmi, bych řekla, jako zajímavou spojnici, jakoby, jak tu hudbu na sebe navázat, i když jakoby, to byly absolutně jakoby, odlišné věci. A je to nějaká jakoby, záležitost, která mi přijde, že je prostě stále jako, nevím, jak to říct, jako signifikantní v tom jakoby, českým mainstreamovém psaní o hudbě. A i když se jakoby, spousta lidí myslí, že to tak prostě není a říká, jako, teď je prostě spousta hudebnic, ať už se jakoby, na vás takhle jakoby, nevím, takhle na vás jako nepohlíží jako na nějaký exoty, tak přijde mi, že to naopak prostě není pravda, že to prostě pořád je nějakým způsobem prostě přítomný a vždycky jako, i když slyším svoje jakoby kamarády nebo spíš jakoby známí, když referuju o nějakých koncertech, tak taky prostě mají tendenci říkat, no jim to tam tak jako slušelo a málo kdy se prostě dozvíte nějakou jako reflexi toho, jak hrajete. Spíš se dozvíte, jako, že když hrajete na basu, tak na jí hrajete, protože vám nic lepšího, že vám jakoby nic podstatnějšího nesvěřili, což samozřejmě jako není pravda. Jo, a nevím, přijde mi zajímavý, tam jakoby, já se hodně odpichuju od té lekce, což to je, jako, mě mrzí, že jako, většina stejně neviděla, ale tam se hodně řešila právě jakoby, ta objektifikace a to, jak prostě se opravdu nahlíží jenom jakoby na tu schránku, nebo tu schránku jakoby v první řadě a pak až teprve se řeší to, jak jakoby ta interpretka nějakým způsobem jako působí, co dělá, nebo se na to nahlíží jakoby skrz to a mě mrzelo, že jsem tam tenkrát jakoby nevypíchla takovou svou velmi oblíbenou reperku americkou, která se jmenuje Lakely 47, se říká. A ona prostě od začátku kariéry, nikdo neví, jak vypadá, ona od začátku kariéry vystupuje v kukle a vystupuje právě proto, že nechce, aby někdo spojoval jakoby to, jak vypadá s tím, co dělá, aby spíš poslouchali to, co dělá. A přijde mi jakoby hodně trapný, když znova jakoby se tady odpíchnu od toho, že rok 2014 měl být jako rok žen v popu a že tady jakoby ženy už ten pop nějak jako dobily a jsou braný, tak proč někdo prostě v téhle potom o dva roky později jako se uchyluje k tomu, že nějak svoje performance prostě provádí v kukle, aby ty recenzenti a ty fanoušci a všichni, jakoby, kdo nějak jako přijímají tu tvorbu, aby to od sebe oddělili a sledovali prostě jenom tu tvorbu jako takovou. A ještě nevím, co bych tak k tomu jako, víte, jak jako napadá. Spíš jako něco do diskuze jako potom dál, jako ty, jsem mohla se kejt no. Díky, tak. Je to teda všechno pro zatím, diskuzi to ještě určitě hodně rozvedeš. A... No právě, si myslím, že spíš jako pro mě je lepší jako odpovídat na nějaké otázky, než tak. Tak děkuju moc. A...